No, takže čau lidi, tady Klaňas a... A policajt Marťa. A policajt Marťa. No, dneska tady máme video, kdy budeme dělat co? Kdy budeme ukazovat moje věci na narození. Ano, měl narozeniny. A kolik je ti teďka roku? Oh, no. Pět. Marťa, kolik je ti roku? Pět. Pět. Tak já to nebudu kecávat, jdeme na první věc. Úvody mám půlminutové, fyzi mám minutové, takže úspěch. Začneme plíšákama, které tady podám. Tak Marťa, musíš mě ale říct, jak se tato holka z Grinche jmenuje? Cindy Lou. Cindy Lou z Grinche, jo. Takže tady máme samotného Grinche. Grinch a Maxe z Grinche. Plišáky jednoduché, dáme sem zpět. No, Marťa si tady jde vzít bramburky ze včerejška a musíš mě říct, Marťo, co to je? Koníček. A jo, ale jako by to se s ním dělá, nebo jakože... Maluje. Maluje se na něj, no. No, to je tady. To je namalovan. No, nevím, na to asi rozdělávat nebudu. Ne, to ne. No, takže jdeme na další věc. Vlastně jsem ještě jednoho plišáka zapomněla, to je krteček. Počkejte, říká chlo, ale to vám nebudu říkat, to je. To vám nebude slyšet, asi. Nebude, to je krteček jenom. Vypadá tak trošku s tou čepicu, já teďka smlouvám, že to nemám odbyt. Na internetu na letiště nebyl to. Marťan, strašně rád hraje double. Tak jo, máme nový double. Taky to vidí, mávu kartiček, jenom toto je česky, a mávu kartiček i tak. Málo? No to je jakoby všecko. Jako je jich trošku méně než tam domů, co už máme, ale já si myslím, že podám další věc. A to je tohle Lego, které je 5+, a má zrovna 5. narozeniny, takže můžeš. A teďka tady máme jednu takovou velkou věc, kterou nevím, jak natočím. Nevím, proč to Marťa má, ale... Marťo, chtěl jsi to vůbec? Jo. Takový tento domeček. Kam. A vy kdo? Jeho nový barák. A celka mají... A my jsme zapomněli, že do toho dáme ty panáčky z věže. Jo, dneska začneme stavět věže, točíme to v nedělu 25. A začneme stavět ty věže. A pak si je vyndáme a pak tady jakože budeme být ve. A pak až odjedeme. No, oni budou, jakoby ti panáci z té věže budou jakože bydlet v tom baráku, jsme vymysleli. No, to vymysleli. No a aby jsme mohli postavit dvě věže, tak tady máme sebu. Máme takový ten kufor. To nám, to mě dolezla babička. A tady musíme ještě napsat pro policajta Martinka. Tady, do toho. A já to tady někde dám. A jdeme asi na poslední věc, jo? Ne, ještě tady. A předposlední věc, protože jsi zavislý na šmoulech, tak máme 5-minutové pohádky. Tak, já vám to ukážu. Ta si tady ještě Květuše, teďka šmoula Kubák, to je podle mě Stylák, Šmoulinka, Bužina a Zdravo. Bužina? No, tak jsem se spletl. Bužina? Jsem se spletl. Já vím, ale bužinu neznám. To není žádná bužina. Tak a teďka tady máme poslední věc. Takže tady máme poslední věc a dáme si na ní předlet. Tak jo, je to tričko traktorové. Přelečený. Ukaž vzadu, co tam je. Vzadu nic není. Tak a traktorové tričko. Ještě posledně, prosím, ještě, aby jsme to ukázali. Jif. Traktorky. To má. Ne. To je to. Ukaž.
Tak to to. No, Marťa, to už je asi všechno, ne? Jo. Jo? Za procentě dotočíme video a ještě si tady vzpomeneme na něco. Takže tohle bude celé video, ne pětka? Takže dávajme like, odber, uber, nedávejme a dávejme hlavně zvoneček. Ne, teď dávejme. Dávejme. Nedávejme. Dávejme. Nedávejme. Dávejme. Nedávejme.